Dle mýho názoru jsem vysvětlování týhle mi se věnoval dost času v předchozí epizodě, takže teď už žádný zbytečný zdržování a jdeme prostě zabít toho matkošuka, co je tamhle nahoře. Každopádně, zdravím mu 13. části naší Let's Play série na hru Assassin's Creed Unity. Strašně moc díky za vaši dosavadní podporu. Dokonce jsme teď na facebookový stránce rozjeli i takový menší Arnovo memečko a docela se to chytlo a byla to prdel, takže díky moc za tuhle zábavu a co se děje? Ho, ho, ho! Tak to je moc pěkný defenestrace, jo? Jaký cestou dolů vydávají rozkošný zvuky? Já vám ukážu, kdo tady bude vydávat rozkošný zvuky, jen co se k vám dostanu, vy zasraný parchanti. Teda ne, že by mi to vadilo, že je tady házej, ale... Ty v těch modrých uniformách, to je ještě OK, ale tenhle cápek, ten nebyl ani ozbrojený, takže to je potom docela takový neúplně fair, že jo, hoši? Víte, co taky není fair? Přijít k někomu a prostě ho probodnout za to, že je buzna. Jedna buznička... A druhá! Teďko jak nad tím tak přemýšlím, tak nejsem si jistý, jestli úplně nejlepší nápad tam semhle prostě vlíst hlavním vchodem, ale zatím to prochází celkem dobře. Tak, ty ho tady nakopou, no myslím si, že to nebude fungovat moc dobře se mnou. Utíkej brachu, jestli je ti život milej, tak bych doporučoval zdrhnout, já se tady pořádám už s těma zmrdama. Jeden, no tak! A druhej, žádný velký trable. Jinak jsem si vrátil zpátky tu katánu, protože s tou se mi bojuje nejlíp osobně z těch, co mám, zkrátka ty jednoruční zbraně. Mě to sedne, je to rychlý, je to elegantní, je to efektní a ty prostě se odsud nehneš, ty debile. Ty tady budeš čekat, až se sem někdo vrátí, rozmrdá tě. Až skončí se šavlí v zádech, jako tamhle ten cápek. Prostě ne, to tak dobře, tak si naser, mě je to úplně jedno. A hodil jsem se do bílý barvy, protože ta bílá, ta se mi líbí, to je taková ta... standardní asasínská, taková, ta modrá je pěkná hodně, ta francouzská modrá, ta se mi taky líbí, protože to není, nemyslím tu vyblitou modrou, tu pervolovou modrou, ale myslím takovou tu tmavší modrou, tak to vypadá celkem pěkně, to čekal bych, že to bude takový spíš, co tamhle kurva dělá? Další, co letí z okna, no možná, že kdybych si pohnul, tak bych ho ještě zachránil, ale sere pes, hoši, mám tady vás dva. Příležitost k pomoci. A jo, jasně, my tady zabijeme grázly a tím pádem potom budeme mít modrokabátníky ku pomoci. Well, proč ne? Jeden. Druhej. Ježišmarja, ty máš jenom jeden pičouhelník, tak to je mi čelí to hochu. A tamhle ještě třetí. No, zapomeň na to. No, to byla přesná. U jaké jednotky sloužíte, pane? Já bych to nenazýval jednotkou. Tak, hoši. Co vy přesně, jako osvobozený stráže, jo, a vy půjdete jako dovnitř a budete rozbíjet věci, nebo, no to je jedno, mě to nezajímá. Příležitost k odvedení pozornosti máme někde, tamhle, jo, v téhle věži. Ale nejdřív bych se chtěl podívat, ne, tamhle mám, tamhle, jak je ten vykřičník, jo. Dobře, tak v tom případě se teď budeme muset dostat do vrchních pater trošku. Já jsem teď vylez tady na tohle nádvoří, tak bychom to mohli vzít. Kudy to teď vezmeme? Tady to trošku odřízlý koukám, tadyhle je zamčená. A čkej, jo, jo, tady to půjde. Kurva, že se vůbec ptám, když jsem asasín, šmarja. Prostě sem vlezeme tudyma. To bude do nějaký té cely. Jo. A tady už to normálně budeme moc dál řezat. Alrighty then. Jo, jasně, zabití skrytu, ale všichni víme, jaký je můj osobní názor na zabití skrytu. Prostě jednoduše, ain't nobody got time for that. Teď bychom to mohli odemknout, proč by ne? No tady chrápe, tam venku jsou stovky lidí, kteří jsou úplně totálně nadržený tady vlítnout a rozsekat všechny, je úplně jedno koho. Prostě by se tady pokosili navzájem a oni co udělají, on tady chrápe. On tady chrápe, seriózně. To ani prostě, tohle není výzva, kde má být ta výzva v bodání opravdu obrovský hromady parchantů. Ale tak dobře, asi bych si neměl stěžovat, můžu být rád, že to aspoň není žádný super těžký postup. Je tady něco zajímavého, nebo jsem to zase odemknul úplně pro... Tady jsou ty dveře otevřený. Wow! Výborný, tak jo, tak to jsme dosáhli něčeho. Konečně jsem dosáhnul něčeho ve svém životě, co mělo smysl. Otevřel jsem celu, která už byla otevřená, ale já jsem neušel ty tři metry, já jsem... Jo, mě vidět, že prostě jednoduše čas, který dávám do téhle hry, je rozhodně úplně úžasně vyžitej a rozhodně bych nemohl se svým životem dělat nic lepšího. Samozřejmě si dělám prdel, tohle je úžasný, a ne, že ne? Tak zatím mi to jde celkem dobře i, nevím, jestli bych to měl nazvat stealth, ale nikdo tady ani nepozoruje to, že ho tady kuchám. A co pak je, tady je bitka? Tady je bitka! A to je jako ta, tohle je ta možnost odvedení pozornosti, nebo...
Tak asi jo, no, tak tady zachráníme modrokabátníky a oni ku podivu mě nerosekají, ale místo toho mi pomůžou rozsekat někoho. To se mi líbí. Tak co, hoši, co mi na to řeknete? Já jsem tady zase zpátky ve svým sneaky režimu. Sneaky, sneaky, motherfucking stealth guy. Hele, tamhle se něco děje. Kde je správce? Smaž se v pekle, to není správná odpověď, kterou by si měl dávat takovým hrubiánům, ale hej, co já o tom vím. Tak, ještě tohle parchanta, vypadá to, že ty parchanti tady za to umří, ty nevěnujou moc velkou. Je na střeše? Ty vole. Tak on mu řekne informaci a on ho tady normálně rozkuchá, to není zrovna moc fér, nemohl bych ho trefit. To je dement a tím je to úplně jedno, ty si jenom prostě řeknou mák. Prostě spadnul už, měl nějaký to pivo. No tak dobře, seru na vás, že si tady vyplýtvám svoje tajemný čepele, kterých už tak mám málo. Co vy kluci tady, pěkný výhled, sledujete ulici, Já vím, úžasná telenovela. Tak a tím pádem, zabití skrytu, ale teď jsem říkal, že na to seru, to není. Tamhle máme možnost, příležitost k odvedení pozornosti, jak to zkontrolujeme, dřív než půjdeme až úplně nahoru. Tyry, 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 tyry. Jak to vypadá? Cíl dokončen, vážně, co tady mám udělat? O, zapálit to! Takže pyromanský choutky, well, fuck yeah! Hopla! Jsou zrovna, o to jsou ty snipři, to jsou ty ostřelovači, no tak těch mi není ani za kundu líto. Viděli jste to, jolo, jak tam ten Arno hodil, já jsem vůbec nevěděl, jestli spadne někam na nějaký snesitelný místo, ale prostě jsem to risknul, dělám si kozy, vůbec jsem nevěděl, co kurva dělám. Ať je revoluce, jej. Tak, hoši, jak to vypadá tady? Odstranění ostřelovači, to je výborný, že jsme odstranili ostřelovače, to je nice, osvobozený stráže máme taky, no takže teďko tady máme 1, 2, 3, no máme tady prostě hodně chlápků, dohromady 4, 5, 6, 7, 8, plus toho hlavního, kterýho musíme kuchnout, co tam dělá? Proč tam... Proč si drží tyč v rozkroku, na jejímž konci je ta hlava? Tak chce s tím, to je buran, ty vole, tohle je zasranej buran, prej je nedotknutelný, říká pan Fapoleon. Já říkám, že jdu tam dolů a tuhle tu kundu složím k zemi, už jenom kvůli tomu, co tady ten debil dělá, to je pod úroveň, to je i pod mojí úroveň a to už je co říct. Zdravíčko, hoši. Tak jdeme na to, nebudu se tady sama srát, že jo. Bodo, na tohle jsem mám rád. Co pak, ty jsi mě chtěl trefit? Ne, a ty zmrde. Další. My máme jenom tři pičouhelníky, to je až skoro moc jednoduchý, ale tebe špekoune, teda špekoune, tebe. Toho chlápka s tím metalovým účesem toho si nechám samozřejmě až na konec, protože ho tady nechci kupnout, ne, testuju se kručně vážně seré, dobrý, další dole. Ještě někoho jsem tady nechal, nebo už je to vážně všechno? A tady jsou ještě, těm na druhé straně, těm je to úplně uprdele, že já je tam likviduju. To byl sekanec. Tak. Výborně, ten je na štěkanátky. Ještě někdo? Nebo už vážně mě nahání jenom ten poslední dement? Jo, hoši, vy jste tady furt v pohodě, jo? Tak moment, já se na něj počkám a připravím mu úplně total epeslabu, jo? Pojď, debile! Lesem. Leze, leze po železe. Nedá pokoj, až tam vleze. BAM! Ještě jednu. BAM! A seš dole. No a teď musíme přijít a samozřejmě mu potřást rukou asasínským stylem, což znamená zabodnout do něj Hidden Blade. Mně docela přijde vtipný, že do něj klidně ještě můžete střelit a do hlavy, střela do hlavy, dostanete za to normálně body, sledujte. A teď dostanu znova body, teda aspoň myslím, že by to tak mělo fungovat. Nebo ne? Jo, další body, takže takhle můžete farmit ty body přesvědčení, když tady máte někoho, co potřebujete zavraždit. Tak mu prostě naperte takhle do hlavy co nejvíc nábojů. Je to taková hovadina, ale funguje to, protože on prostě neumře. Do té doby. Jo, tenhle chlápek je vážně odolný, musím říct, že to posouje vážně na novou úroveň, co se týče tohohle. Tak, dvě šipky ještě v hlavě, ještě třetí, ať to máme do třetice všeho dobrýho, nabij to Arno, tak. No, myslím, že už má celkem dost, tak po těch nějakých sedmi kulkách a ještě pár těch šipkách už by asi vážně bylo nejlepší. Ne, ještě ho okradem. Jak se máš, kuku? V pohodě, všechno dobrý, jo? No, no, je to na hovno. A teď teprve chcípne. Že tyhle hoši jsou tak tvrdý, že nic jinýho než asasínská čepel jima neprojde. Hmm.
for we shall yield to nothing but bayonets! Ah, but to administer is to govern. To govern is to reign. That is the essence of the problem. Mr. Mirabeau. Pathetic, isn't it? Surely, France deserves better. What was that? Palais de Luxembourg. Roy, clean up your mess, it's time. Told you I could make him talk. You've done well, Captain. Breathe. The price of grain is higher than ever, Grand Master. Our agents are in place to divert the shipments to our docks. They await only your command. Good. Starve them. Through famine and fury, they will see their false masters for what they are, but do it gradually. What you're asking will take at least a year, Grand Master. If not two. Ten Heisel. No tak teď už víme, kdo teda byl pod tou kápí. No i když ono to bylo celkem jasný už předtím, jakmile samozřejmě... jakmile Elise tam vlastně, jak jsme se tam s ní naháněli. Jo, zase to naše oblíbené honění s Elise. Teďka doufám, že tohle skočím. Ne, radši to nebudu riskovat, radši normálně slezem. Takže jak on se jmenoval, ten Germain? Říkám to správně, nebo Já... Vím, že to bylo... Germain to byl, že jo? Jo. No tak to je ten parchan s tou kápí, který tady... Úspěch byl dokončen, krvavá stopa. Takže máme hotovou už i osmou sekvenci. Kurva drát, hele, dostali jsme lehkou halapart, no pochybuju, že ji budu potřebovat. Protože to bude... Co ty tady do prdele děláš, ty vole, nech ho bejt? No, už je trošku pozdě, no, už jsou oba dva promrdaný. Ach jo, hoši, vy si vás, že nemůžete dát pokoj. No nic, kolik máme ještě času? Ještě máme docela hodně času, kurňa. Tak já nevím, jestli mám jít na další hlavní misi, protože tato epizoda by normálně měla být. Jo, Germain se jmenuje, jo. Asi bych si měl teďko projít nějaký vedlejší mise, i když, no já nevím, mohli bychom něco udělat, což. Já tady mám něco, nějaký tyhle ty, no tohle to je hodně, jednoduchý, ale říkal jsem, že chci udělat nějaký ty mise pro ty společenský kluby kvůli tomu, aby jsme měli zvýšený peníz. Oh, hej, tak tohle to, o do prdele. Naposledy, co jsem dělal pětipičou helníkovou misi, tak mě tam rozjebali ty snajpři, že jo? To bude zábava, tam jdem. Takže co omlouvám, tohle je pro dnešek všechno z příběhové části, kdybyste sem přišli jenom kvůli příběhu, jak můžete veselé odejít a vrátit se. A v příští části, nevím jestli půjdu na hlavní příběh, příští část bych asi chtěl věnovat nějakým těm vedlejším aktivitám. Musíte pochopit to, že já nechci, aby tato série skončila super rychle, protože ty sekvence jdou vážně rychle za sebou, což mě docela znepokojuje, protože bych nechtěl tuhle hru ukončit nějak super rychle. Není to tak, že bych to chtěl natahovat kvůli YouTube money a takovýhle ty věci. Samozřejmě, že YouTube money jsou dobrý, to jako jo, jasně že jo, ale mě jde o to, že... Mně jde o to, že prostě jednoduše jsem ještě neukázal ani omylem všechen ten obsah, který tady je možný. Hlavně tu kooperaci, který jsem se ještě furt nedostal a pravděpodobně se k ní dostanu až o víkendu. Takže si ještě budete muset počkat, no a do té doby by bylo dobrý, kdybych tu hru nedohrál ještě do té doby, než se pustím do kooperace. Tak, kde jsou ty mise? Vezmeme, no vezmeme radši tuhle čtyřkovou, nebo vezmeme asi nejdřív trojkovou a pak hodíme ještě tu... Kurňa, 43 tisíc už tam mám, to je pěkný, takhle se mi to líbí. Hezky pořádný, a vaše druhá je plná, do hajzlu. No to je jedno, asi to pak přijdu vybrat. Chraňte civilistů, ale what the fuck not. Se mi hrozně líbí, jak je vždycky podkopne tu hnátu a on si udělá takový pěkný flip. Flip flop. Tady ještě nemám odhalenou tu vyhlídku, nemám, aha. To je zajímavé, protože jinak už to mám odhalený všude, kromě týhle. Týhle taky? To si děláš kozy, jak jsem mohl tohle minout? No tak kurva drát, to budu muset někdy dohnat. Ale ne dnes. Teďko jdeme na tu misi, která, jo, dobrý, už je můj podnik, tady to mám nový, tady jsem to byl nakupovat a podobně, aby jsme měli lováče. Kudy se jde nahoru, hoši? Tady? Jo, dobře. Tak, měl bych samozřejmě dostat jednoho lahváče zdarma, už jenom kvůli tomu, že to tady vlastním. Ještě furt ne, až do třetího patra a vezmeme ten úkol.
pomsta štváčí, to je ono. Jenom 700, ty vole, a tak on z toho ten příjem, takže byli popraveni členové umírněné politické frakce Girondistů, potrestejte Andrése Guzmana, neobyčejně zdatného šiřitele nenávisti proti členům frakce Girondistů. Guzman se často vyskytuje v zahradách Louvru, kde podněcuje davy. To je tedy da, to je tedy řečník. Má tam určitě takový diktátorský pultík a tam podněcuje hněv. We hate love. We love hate. OK, no, tak půjdeme tam a kuchneme ho asi, protože tohle to samozřejmě, aby tady podněcoval zbytečně hněv v naší rodné Paříži. Tomu nemůže nechat, toho samozřejmě mu nemůže projít, musíme ho trošku srovnat do latě, parchanta. Tak, tyhle ty skoky mě vždycky rozsekají, to je takový 3 metráček. A navíc ono to vypadá tak vtipně, jak to úplně přeplachtí ten Arno po každý. Tak, jasně, že jo. Tam máme zrovna zločince, ono to takhle hezky jde. Ruku v ruce, ta. Dobrý. Ono se to postupně naskrblí, těch 40 událostí dalo. Ono, kdybyste tady pobíhali jen tak, tak to máte vážně nadlouho, věřte mi, zkoušel jsem to, když jsem dělal těch předchozích 35, ale... Když to takhle máte, když děláte vedlejší úkoly, tak prostě když tam, než tam doběhnete, tak máte takhle vždycky 2-3 události, uděláte několik vedlejších úkolů a ty vole, zase neříkej mi, že to bude bludiště, protože z toho bych srál. Tak, tady je někdo opravdu spitej. Zdravíčko, Oši. Sorry. Jo, tak to, a do háje, 5 pičou hrníků. Tohle předtím s tím jsem nebyl varovaný, tohle měla být trojková mise, ale tak tohle to asi nejsou hoši. Tady je trošku jako divně vybalancovaná ta obtížnost, trošku mi přijde od toho Ubisoftu, protože tady hnedka vedle jsou jedno pičouhelníky, vedle 5 pičouhelníků, to je vážně jako nejvyšší úroveň hnedka vedle nejnižší úrovně, seriously? Tak ne no, tak. Musíme ho nejdřív najít a samozřejmě tady kluci nebudou rádi, protože jsem... Dobře. Tak sorry, že jsem tě vynechal, když ti to tak líto, tak tady máš jednu katánu do zátylku. Ty krásu tady je. Pěkný, oni se tady řežou normálně. Tebe musím zabít. Tomu to je úplně jedno, ten tady veselé dál podněcuje. Tak. To bychom měli. Podněcovací dny bych řekl, že skončili a tím pádem máme tenhle cíl splněný. Bych je tady už mohl nechat, co? Ty vole! To jsem se nás do něčeho připlet. Ne, na to mám se růbusy. Jo, můžeme si tady chvilku zabojovat, můžeme tu trošku rozsekat pár parkantů, proč by ne, aspoň dofarmíme nějaký finální zásahy. Měl bych si asi koupit munici, pak jsem absolutně na dně s tím. Ale já myslím, že radši půjdu. Ta velká koncentrace těžkých sekir, to mi nedělá dobře na srdce, hoši, ještě mě tady uženete. Tak, nožku přes nožku, přes křáčí a podobně. Kurva! Seru na vás, hoši, hele, tady jsem měl hlavní misi. Předchozí části, že jo? Jo, to je ono, to je ten palác. Cože to? Už nemám ani léčidlo? Ty vole, už nemám ani léčiva? Tak to už je vážně seriózní. Dobrý, tak jo, tím to máme. To znamená, že bychom si teď hlavně měli dokoupit ty zásoby, než půjdeme ještě na tu druhou misi. A nebo to můžeme udělat po cestě. Záleží na tom, kde bude, kde je nejbližší obchodník. A on je přímo tady před tím klubem, tak tím pádem se to řeší. Teď půjdeme na Černý úřad. To zní krapet rasisticky. Nebude to náhodou, že budeme dělat defenestraci jenom vyhraněný skupině, když už je to černý. Ne, to ani hovno. To by byl největší troll, jaký by Ubisoft vytáhnul, kdyby udělal nějaký náboženský nebo rasistický vtip, protože jak všichni víme, tak vždycky na začátku každého dílu Assassin's Creed při spuštění ty hry tam máte, že tato hra byla vyvíjena multikulturním týmem, jehož členové mají různé náboženské vyznání, že to tam přímo kvůli tomu, že ty asasíni samozřejmě zasahují hodně do toho náboženství a mění i tu historii v těch hrách a podobně, tak aby to jako, aby si kryli tuhle tu možnou ofenzivnost, protože některý samozřejmě, někteří opravdu velký náboženský fanatici by se z toho mohli totálně posrat, zažalovat Ubisoft a prostě to znáte všechny ty sračky, čeho jsou lidi schopní, ale takže proto mají vždycky tohle na začátku a mají to v podstatě úplně všude, kde by to někoho mohlo zajímat. Tak si říkám, že opravdový troll by bylo, kdyby udělali nějaký superový křesťanský joke a nebo něco rasistický, ono tyjo. To by bylo ještě víc zaplavenější na internetu, než je to teď, ohledně té nedoladěnosti. Provažte existenci takzvaného Černého úřadu. Zdá se, že za poštou poblíž palác operuje v tutajní jakási skupina, která si nechá říkat Černý úřad. Do hajzlu, když už chcete tajně operovat, Ty vole, nedávejte si kurva jména, jako je Černý úřad.
Představte si, kdyby třeba proč nemůžou být temný úřad? Temný úřad je v pohodě. Představte si, že bychom místo temného rytíře měli černýho rytíře. Já končím tady. Ty vole. Tyhle špioni jsou retardovaný, to prostě nejde. A hlavně jsem si chtěl koupit ty věci, takže tady z okna ven. Obušku z pytle, teda Arno z okna ven. Výborně. Tak, slezeme, zakoupíme tady. To zase bude balík, ty vole. To bude nejmíň, to budou 4000, tak. No, 47, to říkám. Ale tak hej, máme peníze, máme 40 tisíc, co na nás čekají v kafé teatr a teďko se to ještě zvýší potom, co tady dokončíme ještě tuhle misi. 180 metrů, to není problém, to není tak daleko. Co mě ani po už hodinách hraní Assassin's Creed Unity, když jsem si třeba dělal kooperační mise nebo jsem jen tak běhal tady po Paříži, tak mě ještě nikdy za tu dobu neomrzelo to běhání po Paříži, protože jo, má to svoje škuby a běží to většinou při nejlepším tak těch 40-50 snímků bez nahrávání, ale je to prostě, nemění to nic na tom, že to je krásně vymodelovaný, no. Kdyby to fungovalo a bylo to krásně vymodelovaný, tak to bude úplně nejlepší situace, ale takhle prostě je to krása na pohled a luxusně se v tom běhá. Máte prostě takový ten pocit, že to opravdu žije. Díky tomu, že tady je tolik lidí, všichni tady něco dělají, řvou, mlátěj se, tak... Jo, vlastně jako málo kdy si v herním světě připadám takhle jakoby, ne úplně pohlcený, to je možná špatný slovo, ale spíš, že doopravdy je žijící ten svět. A tadyhle právě to jako jedna věc, která v Unity nechybí, jo. No really. Sakra Arno, já jsem schválně nechtěl toho modrokabátníka kuchnout, i když oni by se do mě určitě taky pustili, ale... Tak, sejmeme špiony. Ty vole, co to bylo? Kdo teď do mě řezal? Já jsem dostal takový klepet. Počkej, ona je taky špionka. Ty vole, tak to je novinka, ale mi docela dáváte hoši. Tak, první podříznutej. Výborně, hezky přeskrček. Tohle bude druhej, výborně. Tyjo, tu ženskou, to mám jako docela... No... Doufám, že ji nevykuchá Arno nějakým super brutálním způsobem, přece jenom je to žena. Arno, ty vole, to by věděla Elise, tak máš šmitec, kurňa, to bylo pěkně brutální, čekej, nabij to. Potřebujem nabít, Arno, no vidíš to. Je to nabitý, nebo co s tím furt děláš, ty vole, přebij to? No konečně. Tak, kde je ten poslední špion? Ten jestli neslyšel ty masakry, které se tady právě odehrály, tak musí být docela dobře hluchej. Jo, on je až někde nahoře zase. A dokonce tam má airbeak, to by se mohlo hodit a já chci tuhle truhlu. Kdyby byla možnost se k ní dostat, tohle FC. Ale jsou skory super. Nejdřív tohle, jo super, je to dvojkovej zámek. Aspoň myslím. Nebo jedničkovej, je dvojkovej. Kurva fix! Tak to bude trošku těžší. Ne zas tak těžký, ale nejhorší je třeba, když já nahrávám a ono se to potom škubne přesně v tu chvíli, kdy já chci trefit to stavítko. No to potom bych zabíjel, protože ono se to sekne, že jo, já to kvůli tomu minu a ty vole, to je hnedka anální bolest na světě. Tak, co vy hoši tady? Já tady rozhodně nejsem. Jak jsem ho mohl minout, no tak, ještě jednu, výborně. A těma střelama do hlavy se dá docela dobře... Trají docela dobře farmit ty creed pointy, protože když máte dost munice, tak tady prostě je vystřílíte a máte hnedka tisícovku bez problému. A samozřejmě ty dokončovačky, no, nebo vzdušný asacinace, nebo, no ono to je... A nazdárek! Tak, vyřešený. Máme zabitý špiony, vezmeme si erb. Máme ho? Jo, máme ho. No, tak tím bychom to měli, stačí uniknout z oblasti, je tady někdy otevřený okno. Kurňa. A tady, super. Tak to v tom případě, YOLO! Au. No, stálo to za to. Totally worth it. Tak, černý úřad máme v pohodě, a že bychom dali ještě tu pěti pičouhelníkovou misi, ono to bude asi trošku hardcore, ale já myslím, že by to za to stálo. Podíváme se. Já teda nevím, ona by mohla být taky docela dlouhá. Ty vole, zradil důvěru Marie Antoinette tím, že prozradil její pokus o útěk. To je docela, no. Tomu říkám historická mise. A tak asi bych se do tohohle nepouštěl. Dáme něco, ale něco trošku kratšího. Aby to netrvalo takhle super dlouho. Co tu máme hezkýho? Vytoužená.
Chraňte na Polarovu snoubenku, šmaria. Gilotina na předních stranách. Cože to? Nahraďte pan Gilotina? Teda pan... No bude to on, že jo? No tak to v tom případě mohlo být zajímavý, když budeme pracovat pro takového opravdového vizionáře, který sestrojil takovou pěknou mašínku na opravdu čistý řezy. Tak to by mohlo to znít docela zajímavé, tato mise. Stačí se k ní dostat a uvidíme, o co půjde, protože spolupracovat zrovna s takovýma lidma. To se mi docela líbí, že v těch vedlejších misích je občas víc toho historického kontextu, než v té samotné hlavní dějové lince. To se spíš zaměřuje na ty asasíny, templáře, Elise, Arna a tenhle ten kontext. Ale v těch vedlejších misích tam občas je i docela cítit ta francouzská revoluce a vůbec ten dobový kontext, což je cool. Když už se tím Ubisoft tak chlubil, jak jsem o tom mluvil v předchozí části, tak aspoň v těch vedlejších misích to celkem obsažený je i v té kooperaci docela v těch misích. Takže ty vedlejší mise, líbí se mi to hlavně. Je to docela v pohodě, na druhou stranu tím, že potom vlastně vás to nutí, nebo ne nutí, ale máte mnohem větší zájem si zahrát i ty vedlejší mise, jakože všechny, nejenom kvůli tomu, že potřebujete cache a takhle, ale i kvůli tomu, abyste potkali nějaký osoby, které by vás třeba minuli v hlavním příběhu, nebo jich v hlavním příběhu nebylo dost, nebo neměli dostatečný prostor pro sebe, tak ty vedlejší mise to skvěle vykreslují a ty kooperační, to je potom vlastně stejný princip, akorát ve více lidech, logicky. Ale je to super, no, je to stejné z toho pohledu. Když se nad tím takhle zamyslím, tak v předchozí části jsem říkal to, no, že ta francouzská revoluce tady není v té hlavní dějové lince fakt moc dobře, nebo ne moc dobře, ale že neovlivňuje to hraní tolik, jako by Ubisoft vážně sliboval, že to fakt ucítíte na každém kroku a bude vás to ovlivňovat. To ne, ale jako v těch vedlejších misích se to aspoň odehrává tak nějak vždycky, no. Tak, nahraďte noviny jinými, které se budou doktorovi Gilotinovi více líbit. The journals ridicule me no end. They call the new machine a whirligig. Imagine, I devise a humane method of execution and the newspapers do nothing but print negative reports. Could you print this pravda. Article, emphasizing the advantages of the guillotine, then surreptitiously replace the journals sold on the street with the new ones? But my dear doctor, do you not agree that the purpose of an execution is to show the people the terrible retribution of the state? The purpose of an execution. Dr. Joseph Ignaz Guillotine. My machine accomplishes this in the best way. Správně. We want to see the man drawn and quartered. Ne, my nechceme vidět, jak je zločinec rozcvrt, jak mu odletí hlava. Ne. Useknutý uši a podobně. Jo, gilotina, to musím říct, že to opravdu byl docela zajímavý vynález, přejmeče, hlavně efektivní vynález, protože jako, když třeba se, dejme tomu, když se popravovalo středověku, tak se popravovalo sekerou, velkým mečem popravním, že jo, a když se to posralo, když ten kat to posralo, tak to třeba nevyšlo na jeden sek, ale až na druhý, někde i na třetí, že jo, nebo dokonce jsou i takový rekordy, že někomu setnuli hlavu až na 17. pokus, to jsou pak takový jakože vážně do hajznu smolaři, ale... Máte tady pár chanty, jo, tak já si tady vezmu. Co máme dělat? Najděte týška, jo, získejte noviny, máme, tady jsou smrdí, který to tady kontrolou asi, no, nebo co si, tak, nastražte noviny. Nastražte? Ty vole, to je takový... Ale vlastně, abych dokončil tu myšlenku, tak s příchodem ty gilotiny, tam jako šance, že by se to posralo, byla skoro až mizivá, pokud se to udělalo dobře, protože mu tam prostě dobře dali tu hlavu, no a ta gilotina, a kurva, tak to nedám. Ta gilotina, ta to prostě setnula, i kdybyste se posrali, to prostě tam, to je takovej řez, že ta hlava jenom odlítne do toho koše, no, jak oni říkají, takže to je, a hlavně je to prostě, je to rychlý, je to účinný a není na tom nic moc, co by se dalo posrat, teda pokud samozřejmě není neschopná obsluha, ale tak to samý platí u toho popravování mečem, ale tam samozřejmě to vyžadovalo trošku jináčí věci a tam se to sralo opravdu docela často, no, když to s tou gilotínou, to bylo vážně čistý na svoji dobu. Tak, nastražíme noviny. Cože to?
Ubral by popravám na atraktivnosti, no tak to jsem vážně nečekal, že ty vole, že na atraktivnosti, já nevím, no tak jasně. Zázračný stroj doktora Giltona seká hlavy během okamžiku, já mu vezmu peníze a ještě on tady hlásá moji propagandu, teda propagandu doktora Giltona. To je hezké od něj, počkej, kde je další, ty vole, oni jsou docela daleko. Tak máme trošku free runu, no ale... Děláme to pro správnou věc, že jo, přece nechceme, aby jsme tady měli nějaký dosraný popravy, ve kterých tady budou lidi jásat nad tím, jak tam stříkají tělní tekutiny. Takhle to bude mnohem čistší. Teda ne, že kde, že u gilotýny by nestříkali, jako když někomu odseknete hlavu, tak do hajzlu, bordel, to bude tak jako tak, ale aspoň ta hlava je v pohodě. Dobrý, v klidu kámo, v klidu, já tady jenom něco nastražuju, proč ho můžu kuchnout? To mi nedává smysl, já to teprve nastražuju, tak proč bych ho zabíjel, to bych si trošku dosral sám tu misi, nebo ne? Nebo, jako já nevím, má nad sebou normálně, teda má takovou tu siluetu, že ho máme zabít. Pravděpodobně se nechytám tak úplně zatím v téhle misi, asi. Už je pozdní hodina, no, co nadělám? Tak, ještě nastržíme poslední. Tak, cíl dokončen, co teď? Jsme hotoví? Jsme hotoví. No, výborně, no, tak tím pádem jsme dostali gilotínu do novin v... Ne v negativním smyslu, ale v tom, že je to zázračný stroj, který samozřejmě seká hlavy během okamžiku, ano, to je pravda, ale... Tak to není zrovna to, co by nás zajímalo, nám jde spíš o to, že nejenom, že seká hlavy v okamžiku, ale že... Sakra dělá dobrou práci, která se neposere. No, každopádně tady to teda pro dnešek zapíchnu v příští části. Buď to budu pokračovat v hlavní dějový lince, a nebo bychom si ukázali nějaký teda ty vedlejší aktivity, protože bych nechtěl, aby tato série skončila super rychle. A máme tady nějaký zajímavý, na který bych se určitě chtěl podívat. Můžeme se tady mrknout, dáme mise a jenom se tak podíváme, co by tady šlo docela pěknýho. Já bych se chtěl pomalu, ale jistě pustit do... Zkusit ty Nostradamovy tajemství, protože pak vlastně bych dostal tu legendární zbroj a tu bych určitě chtěl před koncem hry mít, stejně jako jsem to měl v Black Flag, tu majskou zbroj, jo, jak jsem sbíral ty šutry. Tak tady zase hledáte takový ornamenty právě, které jsou tady rozesetý po Paříži. A myslím, že by to nemuselo být vůbec špatný. Tady začali bychom třeba nějakou jednoduchou, aby jsme pochopili ten princip, ale podle mě to bude to takový asi pucle, no, hádanky, takže by to mohlo být trošku podobný. V tom Black Flag tam to bylo fakt primitivně jednoduchý, tam bylo mnohem těžší se dostat, jakože vůbec dostat k tomu místu, kde jste to měli jakože řešit, i když to trvalo většinou tak do 30 sekund tam otočit tu věcičku, aby to svítilo tak, jak to má svítit, nebo tak nějak to tam bylo, že jo, tam se to otáčelo, aby se to sformovalo podle těch objektů, podle těch šutrů, palem a tak jo. A pak vlastně uprostřed byl vždycky ten majský kámen, když jste měli všechny, jak se tam zasadili a odemkla se ta zbroj. Jo, to si pamatuju, která pak byla neprůstřelná, to bylo OP, no nic, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, samozřejmě mě moc potěší, pokud hodíte palec nahoru, nebo dáte odběr, pokud ještě nemáte a chcete vidět celou tuhle sérii, tak vpravo nahoře máte Assassin's Creed Unity playlist tlačítko, kde najdete vlastně celou tuhle hru dohranou od začátku až do konce, jsou tam všechny epizody přehledně seřazený, takže tam bych začal, pokud to chcete vidět celý, nebo si to chcete zrekapitulovat, whatever. V popisku pod videem samozřejmě odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mým logem, budu moc rád, je to úžasná podpora, strašně moc díky za ní a je tam samozřejmě i odkaz na moji facebookovou stránku, kde dávám vždycky všechny informace a někdy tam dávám i epizody dřív, než je zveřejním na YouTube jako takovou předpremiéru, občas večer to prostě dělávám, takže kdybyste chtěli vidět něco dřív nebo prostě být informovaný, tak bych doporučoval ten Facebook, díky moc. U další části nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Asi bychom příští část se podívali na ty Nostradamovy tajemství, protože mě to zajímá a myslím si, že ještě jsem to neukazoval vůbec, což je docela divný na to, že jsme ve 13. části, takže se na to podíváme v příští části, na ty vedlejší úkoly, hlavně na ty tajemství. OK? Takže do té doby zase nazdar!